se to povedlo, máme zvuk. Ještě jednou večer vás přivítám. Dobrý den, vážení přátelé. Pokud mě vidíte, pokud mě slyšíte, dejte mi nějaký echo, nějaký pluska nebo prostě nějakou zpětnou vazbu na to, že je všechno v pořádku. Vidím pluska, výborně, Janička. Takže tady v nejbližším okolí mě slyšíte. Minule mě slyšeli až v Moskvě, byl tam připojený Igor, taky dal pluska, je to jako hezky, když můžete mluvit přes půl země koule a když vás slyší. Takže dám si takový zahřívací kolečko, než se ostatní budou přihlašovat. Já se jmenuji Milan Trčka, z těch, co tady vidím, mě většinou znáte. Jsem regionální kurátor pro Českou republiku, regionální kurátor Skyward Community. Zvykáme si na nový název Skyward Community. Díky rebrandingu, díky tomu, že naše společnost, nebo skupina našich společností přechází do další fáze, protože vývojovou máme právě za sebou, takže do fáze implementace, nebo řekněme vstupu na dopravní trh. To je ten rok 2020, který je teďka trošku podepsaný tím tou značkou, co tady vidíte na obrazovce, tím COVID-19, budeme o tom trošku mluvit. Takže vidím, že se mezi tím přihlásili jste se další. Já jenom koukám, jestli se mám znovu představovat. Nemám, už to vidím, Mila mě zná, paní Cingroša, Ruda, Silva mě zná. Takže můžeme jít dál. Já bych dneska chtěl mluvit o mnoha věcech. Chtěl bych mluvit o tom, co se děje v Emirátech, jen tak jakoby naznačím. Chtěl bych mluvit o tom, co se děje v celé skupině Skyway, nebo řekněme String technologie, německého String technologie. Chtěl bych mluvit o tom, o koronaviru, jaký to má vliv na Míra tleskal, jaký to má vliv na vývoj naší technologie, nebo na vývoj toho vstupu na dopravní trh a tak dále. Vůbec chtěl bych tady si trošku zafilozofovat nějakou filozofickou úvahu, proč tady ten koronavir vlastně je. Co myslíte? Já jsem tady zachyt zprávu z Benátek, která má nadpis do benátských kanálů se vrací ryby a labutě. Okolo pobřeží plují delfíni. To je o tom, že já tady doslova budu citovat, v důsledku dramatického poklesu lodní dopravy se pročistila voda. A do ikonických benátských kanálů se tak nyní vracejí ryby, labutě a k některým italským břehům se po dlouhé době připlouvají delfíni. Takže tady si myslím, že je ta odpověď na to, proč to, řekněme, napadení nebo pandemie, možná ještě bych řekl rozdíl mezi epidemií a pandemií. Víte, že pandemie to znamená napadení celého světa globálně, epidemie je místně podle oblastí, prostě je to oblast, zasažená oblast nějakou epidemii, dřív se tomu říkalo mor, dneska epidemie, ale upřímně řečeno, nějak jsem to jakoby neskoumal úplně do detailu, ale myslím si, že to neřeknu nepravdu, když řeknu, že tohleto, co se dneska děje, nemá v historii planety obdoby. V takovém rozsahu, prostě tak, aby to najednou prostě napadlo celý svět, to prostě nemá obdoby, já to nepamatuju, není to tak já žiju krátce. Není to ani o mém životě, ale prostě o celé historii. Myslím si, že znáte mě, jsem trošku bojovník za ekologii, proto to hlavně mě zpočátku připoutalo k panu Junickému, protože vím, o co mu jde a vím, že to je ve shodě prostě s tím celým děním tady na planetě.
s tím celým děním, který má něco tady obnovit, vyléčit, to znamená s tím ekologickým děním. Můžu tady citovat nějaký skutečnosti, jakože na nás každý rok v České republice na každého z nás spadne 10 tun CO2 kysličníku uhličitého, který jsme si tady vyrobili tím, že prostě používáme dopravní prostředky, které spalují fosilní paliva a tak dále. Že vyrábíme elektrickou energii více jak z 50% tepelným způsobem a tak dále. Nebudu tady všechno jmenovat. Takže těch 10 tun, který na nás spadne každý rok, to, co nestačíme nadechnout, tak spadne do země a my to vypijeme s tou vodou, kterou ze země pijeme, nebo sníme s těmi potravinami, které ze země rostou. I když budu mluvit o mase, tak samozřejmě to maso, respektive ty živočichové, které nám potom dávají to maso, tak ty to také jedí samozřejmě a pijí. Takže to je taková jakoby náznak. Já bych nechtěl, aby se tady do mě pak někdo opřel, protože už jsem spadká z toho, když jsem mluvil o ekologii, tak se ozvali naštěstí jednotlivci, třeba z těch 5-6 tisíc investorů se ozvali dva. V souvislosti, já nevím, prostě ani teďka nebudu jmenovat, prostě s tou souvislosti s dalšími ekologickými aktivitami. Ale zase na druhou stranu nikdo se nedokázal trefit do pana Jeměckého, kterého považuji za největšího ekologa na planetě. Protože on nejenom, že mluví a řeční na podporu ekologie, nebo respektive málo mluví o podpoře ekologie, ale on jedná, on činí a všichni víme, jak činí, všichni víme, s jakým úspěchem činí, všichni víme, kolik překážek musel překonat, všichni víme, známe Litvu, všichni si pamatujeme Ozera, tak ne možná všichni, ale zase nechci to tady vysvětlovat, možná jindy. Víte, že proti němu stál celý svět, že když začínal na poligonu v Marinagorce mezi bodlákama, tak tam stál sám bez prostředků. Prostředky zůstaly v Litvě, to znamená bez důvěry investorů, kteří četli zprávy o tom, že je trestně stíhaný a že prostě jejich investice jsou nenávratně pryč, že to je podvodník a dokonce ruský špion a takovéhle věci. Takže to je pro mě ten největší ekolog na planetě, protože on přestože tam stál sám a znovu, ne poprvé, proti němu byl celý svět, tak přesto se rozhodl, že bude pokračovat a uběhlo 5 let a máme tady hotovou technologii, tu první část, tu první sadu vozidel a hlavně tratí a toho všeho, jak říká pan Nonický, je to celý nový obor, to není soubor technologií, ale je to celý nový obor, protože máme autonomní systém, máme koleje, strunné kolejnice, máme výhybky, máme depa, máme servisy, máme bezpečnostní systém, a tak dále. Nechci zase zdržovat celé jmenovat, myslím, že jsem o tom mluvil posledně. Takže to je znova pokud největší ekolog, kterého znám, protože jako jeden z mála on prostě koná. A trošku jsem naznačil, co by asi, nebo jak já cítím tu celou pandemii. A já, když chodím po ulici s tou rouškou na obličeji přes nos, přes pusu a cítím ten klid a cítím ten vzduch, jak je ten vzduch úplně jiný, jak prostě nejezdí, téměř nejezdí auta, jak prostě se krásně dechá. A to jsem v Krkonoších, tady se vždycky dobře dechá. Nevím, jak v Praze, já jsem v Praze nebyl díl jak týden, takže, ale už, no,
Musím říct, že když jsem byl v Praze naposled, tak byly přecpané ulice autama, ale to ještě nebyl zákaz, to ještě nebyly v platnosti všechny zákazy, takže se jezdilo autama velmi, já jsem se tam prostě nemohl vejít velmi intenzivně, ale jak jsem zaparkoval, šel jsem do metra a tam jsme seděli dva nebo tři ve vagóně. Nikdy jsem to nezažil. Jo, takže jak se ta situace vyvíjí postupně, tak dneska, jak jsem slyšel, tak v Praze ani na ulicích prostě nejsou auta. A to všechno se v podstatě, opakuje se to, co jsem četl o Benátkách. Prostě ten vzduch i voda se čistí a myslím si, že to je ten důvod toho, té pandemie, aby jsme se zastavili, aby jsme se zamysleli, aby jsme se sklidnili, aby jsme si řekli, proč to všechno musíme vyrábět, stále vyrábět. Proč ten biznis, který se honí jenom za, ať to je zemědělství, ať to je v průmyslu, ať to je v dalších věcech, proč taková honička? My jsme si začali začátkem průmyslové revoluce, jsme si začali vyrábět předměty nebo respektive stroje na to, aby nám usnadnili, ulehčili práci, aby nám ušetřili čas. No a my jsme předtím 2 hodiny denně dělali na políčku, aby jsme se vypěstovali to, co sníme a dneska 8, 9, 10 hodin pracujeme v těch továrnách a v kancelářích, aby jsme si vyrobili to, co nám má ušetřit čas. Chápete to, co chci říct? Ten paradox, jenomže my to, co vyrobíme, tak to nás zabíjí. Opakuju, to, co vyrobíme, tak to nás zabíjí. Jenom ty pneumatiky, když se opotřebovávají na silnicích, jenom teď můžeme mluvit i o televizních obrazovkách, o tom, co to způsobuje třeba dětem, o tom, jak jsou děti prostě přilepeny na všech možných obrazovkách, hlavně teďka už v mobilech, jak se to zmenšuje, vlastně, aby to mohli nosit všude sebou, aby to měli v kapse, aby prostě přestali komunikovat mezi sebou a tak dále. Takže to je jakoby úvod k tomu dalšímu. Ten koronavid, on nás, nebo ten ta pandemie, ona nám taky dává obrovskou příležitost. Ale o tom budu mluvit až v druhé polovině. Obrovskou příležitost nám, konkrétně nám, investorům a našim investičním aktivitám. Takže pojďme se podívat dál, co tady mám. Mám tady Igora, Igor Lučevič, druhé zprávy, nebo respektive nejsou druhé, ale v této sérii začal před týdnem, nebo před 14 dny, před týdnem dal další zprávy. Myslím si, že to je úžasné, já bych byl moc rád, kdybyste sledovali naše zprávy, protože jsou v češtině a pokud si uvědomíme, že máme investory z více než 200 zemí světa a jenom velmi, velmi málo, pokud to nejsou anglicky mluvící země a rusky mluvící země, tak jenom velmi málo dalších zemí má moderátora, který mluví jejich jazykem. Takže si to pojďme vážit. Já vím, že to je, jaké to je, protože Igor je úžasný. Igor prostě, jak jsem už jednou uvedl, není Slovák ani Čech, je to prostě Rus z Moskvy. On tady prostě jenom studoval a přesto umí velmi dobře artikulovat velmi dobře česky a velmi dobře moderuje zprávy. Takže je to velká výzva pro nás, pro všechny. Máme další možnost, jak se seznámit s novinkami. V těchto těch zprávách mluvil o hlavním dodavateli pro Skyway nebo pro stromovou technologii v Šarže pro inovační centrum, o Mohamedu Gali, o tom, že je to člověk, který se stará o všechny subdodávky a kromě jiného se tam vyjadřil o tom, že je to člověk, který už to nedělá za peníze, ale prostě dělá to proto, že to něco přinese.
řekněme, naší planetě nebo lidem. Takže zprávy Igor, velmi, velmi gratuluju Igorovi k tomu, že se rozhodl a že to funguje. Pojďme se podívat na, na motivační akci Level Up, kterou můžete sledovat, kde na stránkách můžete sledovat počet získaných bodů, které získáte vlastními investicemi i tím, že se staráte o svoji první linii, a můžete za ty body, které získáváte, si vybírat odměny. Můžete sledovat i celosvětový žebříček a národní žebříčky, to znamená, jak se umísťujete v žebříčku České republiky a celosvětovém žebříčku. Takže už dopředu gratuluju všem, kteří se budou umísťovat a kteří to budou s určitou vášní sledovat. Ty body se tam sčítají, ty body, jenom já to nebudu tady celé školy, protože máte to na stránkách, ale jenom abychom věděli, o co jde, za každých 100 dolarů osobních investic v aktuálním měsíci dostanete jeden bod, za každých investovaných v první linii 200 dolarů dostanete jeden bod. Jo, takže vlastní 100 a první linie 200, za to je vždycky jeden bod. A pak se ta akce začala 1. března, pak se teda odměňuje rychlost investice, to znamená od registrace do 7 dnů. Pokud investor zainvestuje, tak je tam další bod. Pak jsou tam výhody podle umístění v celostátním žebříčku a v celosvětovém žebříčku a tak dále a tak dále. Je to složitější. Jsou tady ještě další body, které ovlivňují nárůst bodů. Získat můžete Apple Watch, iPhone 11 a další ceny. Myslím si, že to jsou pěkné ceny. Myslím si, že je to motivační a vřele doporučuji na tu motivaci myslet a řídit se podle ní. Takže to je akce Level Up. Tady bych chtěl ještě připomenout, když jsem mluvil o šarže, máme spoustu dotazů, jak se děje v Emirátech, jak to tam vypadá. To nakažení je tam zhruba pětkrát menší než v České republice. Zatím, možná, že to i tak zůstane. Víte, že tam je tam zákaz vycházení přes noc do 6 do rána, ale pracovní aktivity se nezastavily, pracuje se tam, jsou tam velmi masivní podpory na podnikání. Tady třeba přečtu finanční, Dubaj vyčlení pro podniky s okamžitou finanční podporou ve výši 409 milionů dolarů. Centrální banka Spojených arabských emirátů 27 miliard dolarů na podporu ekonomiky a tak dále. Je to tady víc. Takže prostě na podporu hospodářství směřují stovky milionů dolarů v Emirátech. Myslím si, že to samo o sobě hovoří o tom, že tam se nic nezastaví a že se bude pokračovat. Takže buďme klidní, pan Unický má tam svůj kancelář, bydlí tam, víte, že už se tam etablují další spolupracovníci, že se nabírá, dělají se výběrová řízení. Jeden rozhovor s jedním takovým člověkem už na stránkách byl, nebo respektive video s tímto člověkem, pan Michal Kiričenko, ho zpovídal. Takže aktivity se nezastavily. Máme společnost, kterou, jak řekla Nadežda Kosarova v prosinci 2018 po certifikacích, teď už nás nic nezastaví, takže vidíte, že nás nezastaví ani koronavirus.
korona epidemie nebo pandemie. A myslím si, že to, co bych chtěl říct dál, to, co bych chtěl říct až v druhé polovině, myslím si, že to prostě i tahle pandemie je víceméně motivační, co se týče investičních aktivit do strojné technologie. Máme tady připravenou investiční nabídku, balíček roku 2020, bude to speciální balíček, který bude k dispozici až do konce roku. Bližší informace k tomu nemáme. Budeme očekávat, až se to objeví na našich stránkách, budeme očekávat i cenu balíčku. Máme tady, můžu tady najít někde ty hodnoty toho balíčku, ale tady. Ten balíček zahrnuje 70 700 akcií a poskytuje bonus dalších 4040 akcí při platbě za balíček v jedné platbě, to znamená při jednorázové platbě, a dalších 2020 akcí při splátkách po dobu 5 měsíců. To znamená, když se ten balíček splatí za dobu 5 měsíců. Takže to je balíček, který se připravuje. Moc se na ně těšíme. Uvidíme, kolik bude stát. Myslím si, že to určitě podpoří náš obchod. Takže tolik investiční balíček. Na podporu obchodu vznikají další a další akce, zpravodajské akce. Tady vidíte první zpravodajská konference Skyward Community. Se bude konat 28. března. Mně se tady někde ztratila šipka, se omlouvám. A tuhle mou černou nevidíte, ale vy se objedete bez šipky. Prostě 28. března 2020 ve 12 hodin moskevského času, to je v našem čase 10 hodin. 10 hodin proběhne konference, zpravodajská konference. Tady máte adresu žlutě vypsanou, adresu, přes kterou se dostanete do diskuzní skupiny. Máte tady i kód do mobilního telefonu. A další informace budou na stránkách v sekci zprávy. Tak je očekávajme s netrpělivostí nebo s trpělivostí. Je očekávajme, protože nevím, jestli budu mít možnost na to pak upozornit. Nevím, jestli budu mít další webinář ještě předtím, než se to zveřejní. Takže to je zpravodajská konference. Potom máme aktivity, pardon, to jsem ještě tady někde přeskočil, a to mám jinde. Máme aktivity, co se týče týdenní aktivity, co se týče náborových seminářů, webinářů, pardon. Takže každý čtvrtek a každé úterý bude probíhat od 10 hodin, budou probíhat náborové webináře. Takže ještě jednou, čtvrtek a úterý v 10 hodin náborové webináře a ty samé dny, úterý a čtvrtek, řeknu to opačně, od 20 hodin budou technické webináře, technické výuky pro registrované klienty. Takže tak, jak se nám podaří zaregistrovat dopoledne nebo prostě zaangažovat nebo motivovat budoucího investora, tak ho večer můžeme pozvat na webinář nebo třeba obden z úterka na čtvrtek, ve čtvrtek na technický webinář, kde se dozví všechno další, všechno to, co se nedozvěděl z mého prvního setkání, ano. Takže to jsou informační webináře, informační akce. Víte, že doporučení, já jsem to rozesílal do všech kanálů, doporučení, ale samozřejmě nejenom doporučení, asi nám je všem jasno, že se to nemusí doporučovat, prostě pokud nejsme schopni se scházet osobně, tak máme tady
techniku, ktorá nám to umožňuje. Máme tady Skype, máme tady WhatsApp, máme tady Messenger, máme tady i telefony, máme tady třeba FaceTime, se to jmenuje u Apple. Prostě máme tady řadu možností, jakým způsobem se spojit s klientem, jakým způsobem oslovit klienta. Já to dělám tak, že mu zavolám, že mu třeba i napřed pošlu velmi krátkou informaci přes WhatsApp, pak mu zavolám, aby věděl, o čem s ním chci mluvit. Když mu zavolám, tak on už ví, o co jde, a já mu pak se s ním dohodnu, že mu pošlu další informace a pak se s ním dohodnu třeba na nějakým skypovým jednání. Tady je to o tom, že v téhle době to každý chápe. Já samozřejmě mám radši osobní jednání. Já tady v tohle chvíli bych chtěl říct, že jsem z toho dost smutný, že se prostě další čas neuvidíme, že vás uvidím jenom takhle přes obrazovky, respektive já vás neuvidím, uvidíte vy mě, ale prostě je to tak, je potřeba to nějakým způsobem vydržet. Jsem moc rád, že jste teďka připojeni, že jste se mnou, že jste tady, že vás můžu uvítat u obrazovek. Prostě ta situace je taková, jaká je, ale jsem moc rád, že vás nepřestala zajímat string technologie a novinky kolem ní. Takže pojďme ještě na nějaké novinky, co se týče dění kolem koronaviru. Tady vidíte, že nevím, jestli to jde přečíst, že automobilky zavírají své evropské závody a že máte tady zprávu i z Deutsche Bank. Prostě ty dopady na naši ekonomiku nebo respektive na světovou ekonomiku prostě budou. Musíme se na to připravit. Konkrétně Česká republika, jak víme, je víceméně závislá na automobilovém průmyslu nebo prostě stojí. Je to velká položka, třeba procentuální v naší ekonomice v tvorbě národního důchodu. Prostě ten automobilový biznis, to je nosná položka pro Českou republiku, takže pokud se to tady omezíme na nějaký týdny, prostě omezíme výrobu, tak to bude znát. Když se podíváme na další graf, tak vidíme, co to dělá s korunou. Vidíme, že ta koruna je dneska skoro na 620, pardon, no říkám to skoro dobře, 620 korun za dolar, takže koruna klesá, koruna oslabuje, a to je ta příležitost, o které jsem mluvil. Já nezapomenu nikdy potenciálnímu investorovi tohleto říct, dokonce obvolávám všechny své známé a mluvím s nimi o tom, protože máme všichni nějaké úspory. Tady vidíte, že průměrný Čech má 341 tisíc korun někde v bance, v nějakých penzijních fondech nebo stavní spoření, nebo prostě jenom v bance. A samozřejmě, že je potřeba si nechat nějakou rezervu. Nechat si rezervu na tu dobu, kdy prostě budeme mít omezený příjem. Jo, jestliže ty podpory od státu prostě jsou nějakým způsobem omezené, jestliže ty náhrady mest jsou omezené, jestliže i pro podnikatele je ta možnost vyrovnat jejich příjmy velmi omezená, tak je potřeba si nechat rezervu. To je samozřejmě na ty 2-3 měsíce, než se to všechno zase rozjede, než se ta pandemie nějakým způsobem, řekněme, zbrzdí, protože mnoho názorů směřuje k tomu, že stejně to všichni nějakým způsobem dostane, ne úplně všichni, ale prostě velká část populace tím projde, ale není
dobré, aby to měli všichni najednou. Já jsem předevčerem čet zprávu z italské nemocnice a tam opravdu ty dýchací přístroje, tam opravdu se rozhoduje o životě smrti. Víceméně se losuje, komu ten dýchací přístroj se poskytne, kdo prostě ho nedostane. Takže velmi složitá situace, když prostě ta pandemie jakoby působí najednou na velké množství obyvatel. Takže tak, aby se to rozložilo, proto se to brzdí, proto tyhle razantní masivní opatření jsou potřeba, proto je zastavená výroba, abychom mohli žít, abychom mohli pokračovat dál, abychom mohli v určitém okamžiku zase to výrobu nastartovat, aby se všechno vrátilo do původní podoby, tak, aby jsme měli prostě ty prostředky zase k dispozici. Samozřejmě, že nějaký vliv to bude mít do budoucna, ale chci říct, že pokud bychom se vrátili ještě k tomu grafu, tak pokud ty úspory, víte co, pokud přijdou o polovičku úspor v důsledku devalvace nebo jakékoliv jiné situace, ať to je inflace nebo hyperinflace, já to, se tomu slovu vyhýbám, nechci to jmenovat, nechci šířit paniku, to v žádném případě opravdu ne, už jsem za to jednou byl trošku napaden, takže nechci šířit paniku, chci jenom upozornit na to, aby jsme si chránili své úspory. Aby jsme si svoje úspory přenesli tam, kde nám to je schopno vytvořit doživotní rentu, doživotní dědičnou rentu. No, já nejsem vůbec proti stříbru, zlatu, to je samozřejmě taky v pořádku, je to potřeba rozložit. Úplně v pořádku, ale upřímně řečeno, která investice vám přinese, pojďme se na to podívat, třeba při investici, já se omlouvám, tady mám 115 tisíc, to je kurz dolaru, který už dávno neplatí, vzhledem k tomu pádu české koruny, tady už by mělo být 130 tisíc korun za 5 tisíc dolarů, za investici 5 tisíc dolarů. Ale kdo vám za tuhle investici nabídne majetek společnosti v hodnotě skoro 5 milionů korun? Upřímně řečeno, pokud chce někdo z nás být investor, tak na burzách se investuje v takzvaných lotech, to je několik tisíc dolarů. To je jednotka, která obsahuje několik tisíc dolarů, takže to jsou částky, které potom na dividendách prostě toho majitele nějakým způsobem uživí, ale musíte je mít, musíte těch několik tisíc dolarů mít. Tady vám stačí, už budu konkrétní, už budu aktuální v tom kurzu, tady vám stačí 130 tisíc korun a máte, jak jsem říkal, necelých 5 milionů majetek v hodnotě 5 milionů korun. A potom ty dividendy z toho už jsou znát, už v nějakých několika dalších letech, 5, kdyby to bylo 10 let, pokud se nám ten kus vyhoupne na 4:1 a dividenda bude 3%, tak už tady máme prostě půl milionu na dividendách ročně, což je měsíčně skoro 50 tisíc korun. Já si myslím, že to prostě za to stojí, aby jsme do toho investovali, aby jsme oslovili investory, potenciální investory, aby jsme jim to oznámili, aby jsme jim řekli, že tady taková možnost je, aby prostě, že pokud to nechají v bance, tak třeba prostě o nějakou část, o nějaký procento z těchto úspor přijdou. Teď už teďka přišli o více jak 10%. Už třeba ke dnešku. A jestli to bude pokračovat dál, tak prostě budou přicházet o své úspory, budou přicházet o své úspory i potom, až se krize bude nějakým způsobem rozvíjet. Já bych možná mohl připomenout hyperinflaci v Chorvatsku, ale
nechci, znovu říkám, nechci šířit paniku. Já vám řeknu, že pak se dostanete do prostředí, kdy jdete pro výplatu a než dojdete s tou výplatou domů, tak ta výplata má hodnotu kilo jablek. Kilo jablek, tatínek jedné novinářky, která dneska působí v České republice, konkrétně v Praze, přinesl za celou výplatu. A to bylo prostě pár minut. Takže ta hyperinflace může být desetitisícová, v desetitisících procentech a tak dále. Takže to samozřejmě nás nečeká, to nic takového, ale nějaký vliv na naše úspory to bude mít. To prostě tak je. Takže je potřeba o tom vědět, je potřeba na tom myslet a je potřeba si říct, tak buď to tam nechám, přijdu o to, nebo přijdu o část toho, a nebo to někde zainvestuju, nebo prostě nějakým způsobem se o to postarám. O své peníze je potřeba se starat. Pokud je necháte v bance, tak i v normálních dobách prostě tam přicházíte o část úspor vzhledem k inflaci a k inflačním vlivům a tak dále, třeba i k zásahům národních bank a podobně. Takže to je ta naše obrovská příležitost. My máme co v rukách? My máme v rukách investiční příležitost do technologie, která hýbe světem, která vlastně tvoří revoluci v dopravě. Kdy v letošním roce my vstupujeme na dopravní trh a kdy prostě celý dopravní trh, ale nejenom dopravní trh, ona, my jsme tady byli zvyklí víc než 100 let na auta, skoro 200 let na železnice a teďka do toho přijde něco úplně nového. Něco, co jezdí prostě nesrovnatelně rychleji, co jezdí tiše, co jezdí ekologicky. Znáte to, znáte ty všechny výhody, tak jak je to popsané třeba i v materiálech OSN, ve sbírce materiálu, kterou určitě máte, nebo vám ji pošlu na straně 100. Je tam pasáž, která pojednává o naší technologii. Takže revoluce v dopravě a ještě řeknu jedno slovo. Já tady potom mám, tedy myslím, že ano, mám tady ty kolečka ze stránek z našich kabinetů. Vidíte, třeba firma Boeing zhodnotila svoji původní nominální hodnotu 25krát v tom rozmezí let 88 až 2018. 25krát. Takže zkusme si představit, ale to je jedna letecká firma. Jedna letecká firma. Ale my máme v podstatě dopravu, která dokáže nahradit všechny druhy dopravy, jak železniční, tak automobilovou, tak osobní, nákladní, tak mezistátní, tak městskou, meziměstskou a tak dále. To je prostě, jak znova říkám, jak on vždycky říká, celý nový obor. Celý nový obor za 5 let jsme dokázali vyvinout a uvést na trh. A dneska se tady láme chleba. Letos. Letos se celý svět dozví, že tady je něco nového, něco jedinečného, protože jedním dechem říkám něco, v čem nemáme konkurenci. Můžeme mluvit o Skytrain nebo o té anglické firmě nějak tak se to jmenuje. To je prostě to je technologie, která je úplně na začátku něčeho, na začátku nějakého dobrodružství, které nikdo neví, jak dopadne. Víte, že maglev, magneticko-levitující systém, firma Siemens vyvíjela od roku 1938, víc než 50 let. A pokud něco takového prostě tady se narodí, tak má před sebou dlouholetý vývoj a nikdo neví, jak to dopadne. Takže nikdo, neexistuje dopravní technologie, která má dneska certifikáty k tomu, aby mohla vstoupit na dopravní trh, tak jako to máme my, která je vyvinutá, která je velmi levná, která je, můžu říct příklad, železnice v České republice, vysokorychlostní železnice, které se staví ve stávajících koridorech,
které se tam se jenom zmenšují průměry, aby to mohlo jít tou rychlostí, kterou potřeba. Ve stávajících koridorech, to znamená, se nebude nic nového, téměř nic nového, stojí v průměru 1 miliardu korun na kilometr. Naše technologie, tam to začíná od 3 milionů dolarů, zhruba do 5 milionů dolarů. To je víc než 10x levnější. 10x levnější než stávající konvenční dopravní technologie, která jezdí po zemi. Pokud bychom to zvedli na estakádu, třeba tu železnici, nebo i silnice, dálnice, tak se to ještě několikanásobně prodraží. Několikanásobně prodraží. Takže co myslíte? Co se bude stavět, když budou mít státy málo prostředků nebo firmy, velké korporace? Co se bude stavět, když bude krize? A zároveň řeknu, co to je doprava? Může nás doprava provést blížící se krizi, nebo my jsme v ní, ne blížící se, ale probíhající krizi? Může nás doprava provést probíhající krizi? Já řeknu může, protože doprava je strategický obor. Strategický obor, který je naopak nejvíc potřeba v krizových situacích, ve válkách, ty přesuny vojsk a tak dále. Teď víte, že Hitler stavěl dálnice, první dálnice v Německu vznikly ještě za války. Takže to je to, co my máme teďka v rukách. To je to, co nás provede případnou krizi, jak pan profesor Staněk říká, můžete se vygooglovat, poslechnout, říká, že krize bude permanentní. A neříká to jenom pan profesor Staněk, ale říká to i Alan Greenspan, jeden z největších mužů finančního systému. Člověk, který byl pět let vedl FED, teda pardon, pět pětiletých období vedl FED, to se v historii nestalo, bez historii FEDu. Takže člověk, který ví, o čem mluví, a on už, když odstupoval potom, to už je, myslím, 9 let, tak už v té době řekl nebo předpověděl, už nikdy nebude lépe. Dobře jsme se už měli. Takže to je, řekněme, naše budoucnost. Nebude tak úplně růžová, ale samozřejmě, že bude úžasná. Možná bude méně emisí a tak dále, tak jako třeba v těch Benátkách, jak jsem o tom mluvil. Důležité je, že my máme v rukách něco, co nás tou krizí provede, co nám vygeneruje velmi rychle, protože ta krize to všechno urychlí, ty naše aktivity prostě urychlí, prostě tam ty peníze rozhodují. Jestliže máme něco levnějšího, ekologičtějšího, rychleji realizovatelného, víme, že dokážeme postavit 1 kilometr za 2 dny, no, to znamená, pokud se jedná o stavbu pilířů, podpor. Takže to všechno rozhoduje v těch těžkých dobách a to všechno může znamenat, že naopak se naše aktivity prostě urychlí. Nebo vstup na dopravní trh se prostě urychlí, nebo bude urychlovat. Čím dál rychleji se bude etablovat technologie Skyway. Pojďme se podívat, co tam mám dál. Takže pokud bychom to srovnali třeba s automobilem Tesla, nebo s automobilkou Tesla, nebo s firmou Tesla, tady vidíte zase ten nárůst jejich akcí, nebo majetku firmy Tesla od roku 2011 do roku 2018. Tady vidíte, že to je někde na 350. To znamená, tak jak jsme to tam měli předtím, ano, teď už to je skoro 20 násobek toho počátku, toho hodnoty, té hodnoty z roku 2011. A je to jeden elektromobil, nebo
No, jich je víc, tak řekněme tři typy elektromobilů, ale já chci mluvit o tom, o elektromobilu jako o vozidlu, které má 2,4krát horší ekologickou stopu než automobil se spalovacím motorem. A to je ekologická stopa. Pokud budeme mluvit o, řekněme, neprostupnosti dopravy nebo zácpách, které prostě denně sledujeme třeba v Praze nebo kdekoliv jinde, i v těch menších městech. Já kolikrát narazím prostě na neprůjezdné město, které jsem dřív ani neregistroval, že jsem ho projel. Prostě v těch špičkách, když jezdí lidi z práce, tak se zaspe všechno. Takže co nám řeší elektromobilita? Co nám řeší elektromobilita, když na to potřebujeme třeba tady v České republice podle slov pana Niedermayera, jak jsem se zúčastnil takové besedy s českými a evropskými politiky. Podle jeho slov bychom potřebovali dva další temelíny, aby jsme mohli nastartovat elektromobilitu tady v České republice. Tak co nám to řeší? Třeba i v tom ekologickém pohledu to jádro, odpady, jaderné odpady a tak dále, možné havárie a podobně. Teď ty baterie v těch vozech, které zatím nejsou recyklovatelné. Co nám ta elektromobilita řeší? A přesto tady vidíte obrovský nárůst. Teď si to pojďme srovnat, prostě hodnoty firmy Tesla. Teď si to pojďte srovnat s firmou, která jednoznačně má jenom nej a nej a nej. To znamená ekologická, tak jak jsem už to jmenoval, nechci to jmenovat znovu, levná a tak dále. Co to udělá s tržní hodnotou, když, víte co, ony to jsou prostě spojené nádoby. Jestliže to někde padá, tak na druhé straně to roste. Takže jestliže bude padat poptávka třeba po elektromobilech nebo po automobilech se spalovacím motorem, tak musí někde naopak růst. Tak bude růst poptávka po ekologické dopravě, po rychlé dopravě, po dopravě bez zácp, po dopravě, která je autonomní, to znamená, kde si sednu, nebo muset nic řešit, otevřu si noviny, když se přenesu na D1, teďka to, řekněme, dost licitujeme s některými českými politiky, tak těch 200 kilometrů, já když si v Praze sednu do Unibusu nebo do Unicaru, otevřu noviny, tak je nestačím dočíst a jsem v Brně. Je to tak? 200 kilometrů při rychlosti 500 kilometrů hodině. Rozumíte něco, co chci říct? A ty firmy, po našem vstupu na trh, ty firmy se budou prostě předhánět, aby tenhle ten biznis uchopili včas a správně a rychle a jako jedný z prvních. Samozřejmě, že i politici se přizpůsobí, nebo respektive s politiky už se pracuje. Takže to je naše nejbližší budoucnost. Znova říkám, že kdo umí pracovat se svými úsporami, se svými penězi, kdo se umí připravit na krizi, tak prostě vítězí. Kdo ne, když prostě těm lidem neporadíte, část úspor si vyndej z banky, část úspor si dej třeba do zlata, část úspor si dej do technologie, do strojné technologie. Když takovouhle radu ten člověk nedostane, nechá to v bance, tak prostě o to z velké části přijde. Prostě je to tak. Co potom? Co si koupí Takže ten prodejní rozhovor, který já vedu, a musím připomenout, že nejenom já, jsou tady další investoři, nevím, jestli můžu jmenovat, protože jsem si nedovolil, nedomluvil to s nimi, ale můžu říct křestní jméno Milan. Milan ten prostě registruje i v této době, kdy prostě se dá mluvit jenom telefonem a Skypem, měl třeba tři registrace za víkend,
A já tam mám taky nějaký dvě registrace, i když těsně před tím víkendem, ale já spíš se učím s tou technikou. Myslím si, že když potom se do toho zapojím, já jsem víceméně, ty moje aktivity byly o tom, že víceméně náhodně jsem prostě oslovil investory oslovil své známé a řekl jsem jim o té devalvaci a prostě vysvětlil. A když prostě intenzivně uděláte každý z nás třeba pět Skypeových rozhovorů denně, tak ten úspěch se prostě dostaví. Ono to je tak, že těch investorů bude třeba míň. Jo, někteří investoři, nebo potenciální investoři, nebo prostě občané, kamarádi, přátelé, známí, si prostě budou chtít nechat nějakou rezervu na nejbližší období. To je přirozené. Takže někteří nám odpadnou, ale nám přibyl čas. Teď my máme ten čas u obrazovek úplně jiný, než když na tu schůzku jedeme autem, když se jakkoliv daleko dopravujeme, jakkoliv daleko se prodíráme zácpami, jakkoliv daleko navštěvujeme různé kavárny a tak dále. Ten čas je neúprosný a taková jedna schůzka prostě na kterou jedu autem, tak to je několik hodin, zatímco u toho Skypeu já strávím půl hodinu nebo hodinu a vyčerpávajícím způsobem jsem schopný vysvětlit tu celou technologii a tu celou problematiku a prostě zapojit ho do systému a zapojit ho tak, že ať se tam nedává samozřejmě všechno, ale se tam dá něco. Tady znova chci připomenout, tady stačí pár korun, 130 tisíc korun a získám majetek, obrovský majetek, který už je schopný vytvořit takovou dividendu v poměrně brzké době, která mě uživí. Nemusím kupovat třeba investiční byty, jak jsem právě s jedním známým o tom mluvil. Já musím rychle koupit nějaký byt, jenomže to je v řádech milionů investice, jo? Nebo prostě přes milion. Tady to je. A nezíská to, co získá investicí za 130 tisíc korun tady u nás. Prostě nezíská 5 milionů. Naopak, ty byty, ty nemovitosti půjdou dolů. Do čeho teďka mají ty lidi investovat? Do čeho? Takže pojďme si uvědomit, že máme před sebou obrovský potenciál, obrovské výhody. Máme, znova zopakuj, máme čas, máme Scape, nebo prostě pardon, další nástroje, které nám ten čas ušetří, ale hlavně ty lidi kolem nás to prostě pochopí. Prostě nebude jim divný, že se s ním nechci setkat osobně, ale jednoznačně budu kvitovat to, že dobře, sejdeme se v 8 hodin na Skypeu, nebo sejdeme se za hodinu na Skypeu, nebo to je jedno. Teďka jsi mi dal první informaci, něco jsi mi poslal do WhatsAppu, něco jsem si přečetl na telefonu. Ty lidi mají čas, ty lidi jsou třeba doma, pokud dělají ve službách, nebo tak jsou prostě doma a my se s nimi můžeme rozprávit, jak dlouho chceme. To je ta obrovská výhoda. A pokud dřív jsem měl úspěšnost, já nevím, třeba v začátku i hodně přes 80%, pak už když jsem musel jakoby paběrkovat mezi známými, jak jsem měl úspěšnost přes 60%, dobře, tak teďka budu mít úspěšnost 40%. Ale mám na to nesrovnatelně víc času. Takže pojďme do toho, protože to, co my dneska přineseme do strunné technologie panu Vinickému, tak o to rychleji se celá ta technologie bude etablovat, o to rychleji se nám to vrátí na dividendách, na nějakém úspěchu, o to rychleji se budeme etablovat na dopravním trhu, o to rychleji se o tom prostě ostatní lidé dozvědí. O to rychleji o tom budou licitovat politici a o to rychleji se na to vrhnou firmy, které například, pojďme si říct, automobilky budou omezovat výrobu. Co s těmi omezenými zdroji? Tak oni můžou
v těch několika halách, které by byly jinak prázdné, tak můžou vyrábět unikáry, unibajky, unibusy. A to bude boj o takovéhle výrobní příležitosti. Bude to boj. Teď jde o to, zkuste si představit ten příklad, když teďka se budeme dobře etablovat v Emirátech i v rámci Expa 2020, když se budeme dobře etablovat, tak si pojďme představit, že celý svět zavnímá, nebo půl světa zavnímá, že zavnímá Jižní Amerika, že zavnímá Afrika, že zavnímá Indie, že zavnímá Indonésie, že začnou o tom mluvit i v Evropě firmy, politici. Teďka všichni můžou přijít najednou. Můžeme mít třeba několik milionů objednávek. Může to tak být? Tak, jak se šířil koronavir, nebo šíří, přesně tak se může šířit myšlenka Skyway. Přesně tím samým způsobem, protože ty sdělovací prostředky, prostě ty reflektory se na to rozsvítějí. Jakmile to začne jezdit v Emirátech, nebo už to jezdí v Šarži, už to jezdí, jakmile to začne jezdit v Dubaji a tak dále. Jakmile se budeme etablovat na Expu, jakmile se uskuteční první zakázky z těch stávajících, co jsou teďka rozpracované, tak prostě se o tom svět dozví. Celý svět se o tom dozví díky sdělovacím prostředkům. A celý svět přijede do našeho showroomu, teďka samozřejmě v úzovkách, berte to s rezervou, celý svět si tam může přijet najednou pro objednávky. Takže může to nastartovat velmi rychle, ale velmi exponenciálně to může narůst. A to je ta naše šance, to je ta naše příležitost. Ona se ještě nemusí nic extra dít na celé planetě, že se bude prostě stavět na milionech místech na naší planetě, ale může se o tom vědět, může tam být nějaká rozestavěnost a naše podíly, naše akcie půjdou nahoru. No, máme 14. etapu, do 15. etapy už nezbývá mnoho času. Co víc můžu říct, máme skoro 9 hodin, nechci dneska přetahovat, budu se snažit mít webináře častěji, abych ten svůj čas nějakým způsobem využil pro vás, takže ty webináře já objednám vždycky po 20. na další měsíc, takže se budu snažit to objednat častěji, aby jsme byli v tom informační obraze, abyste věděli, co se děje ve Skyway, abyste věděli, že všechno, co je potřeba dělat, tak se dělá a posouvá dopředu. Mějte se moc hezky s tím přípitkem Leonardo DiCapria se chci loučit. Připijím na nás, na všechny. Nenechte se vyvést nějakými obavami. Koronavir je obyčejná chřipka. Nenechte se vyvést obavami, řekněme, zblížící se krize, protože kdo je na krizi připraven, to jsme my a celá naše skupina společnosti. Víte, že jsme celý v digitálním systému, víte, že máme svoje vlastní SVG token a SVX tokeny. Takže nás prostě nic nemůže ohrozit, že naopak, jak jsem říkal, jsou to spojené nádoby. Když někde bude obejvat, tak tady u nás bude přibývat, protože svět nás potřebuje. Tak, jak je to vyjádřeno v materiálech OSN, svět nás potřebuje a není na planetě taková technologie, jako je naše. Není technologie s takovým potenciálem, jako máme my. Je to popsané v materiálech OSN. Děkuji za vaši trpělivost, mějte se krásně.